przewrotny objaw. I się stało, jakoby stracił słońce. Co to jest, prahmota? Przynosi skazu. To je nesmírně zajímavá hračka, poslyšte, ten váš krakatý. To není hračka. Budeme muset zasáhnout. Lidstvu hrozí nová světová válka. Dramatický příběh. Jak se to odpálí? Neřeknu. Na motivy slavného románu Karla Čapka Krakatit. Máme historické právo na vládu nad světem. Temné slunce. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.